Utkání se teď ještě pod emocema hodnotí dost těžko. První půli jsme si v podstatě nechali dát hrozně laciného góla chybou v rozehrávce. To jsme vlastně soupeřům darovali. Předtím jsme měli obrovskou šanci, když šel Král sám na bránu, neproměnil. Myslím si, že z toho byl docela frustrovaný, bylo na něj několik tvrdek zákroků, měl tam pak řeči, komentoval tam všechny v podstatě výroky rozhodčího a byl vyloučený, což nás hodně vlastně na celý zbytek zápasu hodně oslabilo. Soupeř ve druhé půli si myslím, že si myslel, že ten druhý gól přijde zadarmo. Nehrál dopředu, hrál zataženě, my jsme chtěli bojovat s velkým nasazením a dát dva góly, no povedl se nám dát jenom jeden. Šance jsme tam měli, ale popravdě musíme přiznat, že i domácí měli šance, že hlavička toho jejich stopera, který se vytáhl, asi byla gólová, výborný zákrok našeho brankaře. Takže po zásluze remíza si myslím a hezký zápas, tvrdý s nasazením. Škoda, že se to hraje na ty umělce, kde teda přišlo to zranění, že jo, myslím si, že některý ty kluci na to nejsou zvyklí hrát, že až po těch zimních turnajích se na to zvyknem a zase si myslím, že tohle hřiště není v takovém stavu, aby se na něm přebor nedal hrát. Tak utkání si myslím, že jsme dneska ztratili dva body, měli jsme doma získat tři body, chtěli jsme, to už se nám nepodařilo, poslední dva zápasy jsme nevyhráli, že jsme to chtěli dneska napravit, bohužel zbytečně jsme se nechali dát gola na 1-1 a v poslední chvíli jsme to honili, nedokázali jsme některé tam slibné šance, jsme nedokázali proměnit a že to bylo začátku vyhecovaný, myslím si, že z Braslav už takovýmhle s tím odhodláním do toho zápasu vkročuje, to prostě vyhecuje, bylo to, je to malá umělka, je to plný soubojů, že se to od začátku začalo hrotit a myslím si, že po zásluze jejich nejlepší hráč Král byl vyloučený. Tak já si myslím, že to bylo vyrovnané utkání. Že obě dvě musela měli šance, Čavka teda spíš ke konci utkání, kdy jsme tu hru otevřeli a kdy jsme hráli o 10, ale myslím si, že i my jsme se rychlými breaky dostali do situací, které jsme mohli vyřešit lépe a myslím si, že i ten výsledek mohl být i pro nás lepší, ale myslím si, že s bodem jsme spokojení. V dnešním utkání jsme šťastně dali první gol v prvním poločase, kdy tam byla chyba ve vápně. A všechno nám nahrávalo do našich karet, když ještě byl vyloučený hráč Draslavských Král, který si to jednoznačně zasloužil. Měli jsme zvýšit náskok v druhém poločase a ne si dát takhle hloupě gola a pak jsme to doháněli pozdě. No. Myslím, že když se hrálo ještě aspoň 5 minut, tak nám tam něco spadne, ale šance na to byly, ale bohužel jsme tam nic nedotlačili. Tak já bych to zhodnotil krátce, jednoduše. Utkání poměrně vyrovnané, byly šance na obou stranách. Určitě utkání ovlivnilo vyloučení našeho útočníka už v prvním poločase, kdy jsme už samozřejmě prohrávali 1-0, ale skvělým výkonem ve druhém poločase jsme dokázali vyrovnat a i se štěstím vlastně jsme nakonec při tlaku Čavky neobdrželi další vedoucí gol, ale naopak jsme i mohli dát, takže si myslím, že nakonec remíza zasloužená. No tak dnešní utkání, my jsme šli do utkání s tím, že utkání chceme zvládnout, zvítězit, získat 3 body. Celkem s prvním poločasem můžeme být spokojení, že se nám podařilo jako první skórovat. Soupeř nám ještě usnadnil situaci v tom, že se nechal vyloučit jeden hráč. Druhý poločas jsme sice chtěli potvrdit to jednobrankové vedení, bohužel jsme udělali jednu chybu, kterou soupeř v 10 potrestal, tudíž výsledek je 1-1. Můžu říct, že jsme viděli zajímavé utkání, bojovní utkání s kvalitním soupeřem, důrazným soupeřem, takže škoda našich dalších neproměněných šancí, kdy jsme mohli ten výsledek zvrátit na naši stranu, bohužel se to nepodařilo, fotbal je takovej. Já myslím, že soupeř si kvalitním výkonem, i když hráli v oslabení, tak si nějaký bodový zisk zasloužil, takže ve finále asi ta remíza spravedlivá.